Ve Spojených státech amerických administrativa současného prezidenta ještě nezačala spolupracovat s lidmi Joea Bidena, který vyhrál nedávné volby. Dosavadní šéf Bílého domu totiž stále prohlašuje, že demokratický kandidát zvítězil podvodem, ačkoliv své tvrzení nedokázal podložit důkazy. Koordinace státního aparátu a týmu příští hlavy státu v přechodném období do lednové inaugurace je důležitá vždy. Letos ale o to víc, že je nutné řešit eskalující epidemii COVID-19. Nakolik poznamená odpor Donalda Trumpa Spojené státy? Taky o tom budu mluvit s novinářem, bývalým zpravodajem Hlasu Ameriky ze zemí sovětského bloku před rokem 89 a tedy i z bývalého Československa, Julianem Negelem. Dobrý den. Dobrý den. Ze studia Českého rozhlasu Plus zdraví Veronika Sedláčková. Interview Plus. Donald Trump se tedy stále nevzdává, prohlašuje, že výsledek voleb byl zmanipulovaný. Jak dlouho to může vydržet? Jak dlouho může tento stav trvat podle vás? No, tento stav klidně může pokračovat do 20. ledna, když končí mandát Donalda Trumpa jako 45. prezident Spojených států. A najednou bude jenom obyčejný občan, který může i čelit soudním sporům, obvinění z nezaplacení daní ve výši milionu dolarů, nezaplacení dluhů, sexuální obtěžování a podobně. Ale do té doby, tedy do inaugurace, která se má konat v lednu, tak podle vás není možné, aby ty soudy, ke kterým se teď obrací jeho právníci, vynesly rozsudek, který skutečně potvrdí, co Donald Trump tvrdí celou dobu, že tu byly cílené manipulace z hlasy, hlavně kvůli korespondenční volbě? Samozřejmě tím, že je to lež a výmysl, doposud soudy vyházely ty různé žaloby z jeho strany. Dokonce i jedna právnická firma, partnerství, prostě se vzdal, řekl, že takhle to nebude dělat. Že nemůže prostě argumentovat nesmysly před soudem. Tedy, že nejsou žádné důkazy? Nejsou žádné důkazy. To jsou výmysly. Ty zastánci, republikánští senátoři, kongresmeni, aktivisti v čele republikánské strany, poradci a tak dále, kteří mají jednak strach z toho, co by Trump mohl udělat, kdyby neumožnili nebo nekrmili jemu i prostě veřejnost nesmyslí lží. Prostě umožňují tento stav, aby tento stav pokračoval. Ale nemá to žádný obsah. Nikam se to nevede. Prohrál na plné čáře přes 5,5 milionu hlasů mín, než dostal Biden. I ten počet volitelů vypadá to. Ten počet volitelů je v podstatě nižší o 70 nebo něco. Politelu, tak nemá šanci. Ty rozdíly v hlasech v těch klíčových státech jsou v desítkách tisíc, přes 100 tisíc. Což by asi šlo těžko říkat, zmanipulovat. Jednak prostě já to znám ze své zkušenosti jako členem kosovské centrální volební komise. Vy jste totiž vedl misi v Kosovu. Ne, já jsem nevedl misi, já jsem byl politický ředitel. Tak, politický ředitel, ano. Tak to je taková mediální zkratka, která se s vaším jménem pojí. Ano, ale já jsem byl i členem centrální volební komise. Já vím, a já jsem viděl na vlastní oči v některých vesnicích na západě Kosova, jak se hází plné nákupní tašky volebních hlasů prostě do uren. Já jsem to viděl na vlastní oči. Nic takového pochopitelně se nestalo. Ten
ty volby tentokrát byly opravdu čistý, nemanipulovaný. Ale chyby nastat můžou při takovém počtu hlasů a hlavně korespondenční. Ne, to je prostě, když se sčítá znovu hlasy někde, tak se najde pár tuctů, které nebyly správně vyplňovány nebo končily ve špatné koši a tak dále. Ale že by to bylo desítky tisíce v jedné místnosti nebo v jednom státě, ne. Jak velký problém může být pro zemi, tedy Spojené státy americké, že ten současný prezident Donald Trump nespolupracuje a jeho administrativa s týmem Joea Bidena? Víme, že to období skutečně bývá poměrně dost rušné už pro nastupujícího zvoleného prezidenta. Ano, no tak tady jsou dva problémy. Jedna COVID, především jak to snížit, protože to taky nadále eskaluje. Ruská eskaluje po Spojených státech. Teď jsou minimálně dvě vakcíny funkční. Jak to zorganizovat, aby lidé mohli mít přístup co nejdřív. Momentálně Trumpova administrace v tomto směru je úplně pasivní. A další věc je národní bezpečnost. Neinformovat nový tým v Bílém domě, který tam bude od 20. ledna, o hrozbách, které jsou, o kterých se nepíše je novinách. Je velké riziko. Byla stížnost po vyšetřování události 11. září roku 2001, že tím, že administrace Clintona při odcházení z Bílého domu kvůli dlouhé tahanice ohledně sčítání hlasů, jestli by vyhrál Bush, či Gore, že prostě ztratili cenný čas. A tím pádem ta nová administrace byla neadekvátní připravená. I když to bylo až v září, a ty útoky se staly a se prohrávaly, a Bush nastoupil už v lednu, nicméně každý den cení. A teď v době, kdy Trump dělá skutečné čistky v Pentagonu, kdy vyhodil nejen ministra obrany, ale i státní tajemník pro obranou politiku, šéf vojenské rozvědky, šéfa vojenské rozvědky a kabinetního šéfa ministra. Ten Pentagon je opravdu zeslabený. A proč myslíte, že to Donald Trump dělá? Právě proto, aby oslabil před svým odchodem Pentagon? Tady zase jsou různé možnosti. Jednak, aby to bylo na úrovni, kde ty lidé, kteří zůstali, by sledovali, poslouchali jeho pokyny a udělali to, co chce, i když je to protizákonný, případně protiústavní. To je jedna možnost. Další možnost je zeslabit maximálně tu budoucí administraci, že nebudou mít podklady, informace lidí a tak dále. Že třeba s tím okamžitým odsunem tisíce vojáků z Afghánistánu a Iráku, který Biden zřejmě bude muset tam poslat i hned zpátky. To jsou jako vyplývání peněz daňových poplatníků, samozřejmě v miliardách. Myslíte si, že může dojít k tomu, že Donald Trump bude chtít opustit Bílý dům, že by mohlo dojít i k nějakým násilnostem mezi jeho příznivci a odpůrci? Ne. Nedá se nic vyloučit. Spíš, pokud zůstane, on nebude legálním zákonním prezidentem od toho 20. a bude odstraněn z místa tajnou službou US Secret Service, ale já tomu nevěřím. Já si myslím, že by se k tomu stalo. On spíš bude strávit stále víc času na svém golfovém rezortu, nejdřív Mar-a-Lago na Floridě,
A já předpokládám, že on uteče ze Spojených států. Úplně? Úplně, aby nemusel čelit, chodit na soudy. A, to jsou ty riskuje, civilní žaloby, o kterých jste mluvil, daňové, ano, možné daňové a podvody. Klidně může za ty žaloby, běžně jako když někdo neplatí 100 milionů dolarů, tak jde do basy, že? A stejně, ať je to znásilnění nebo sexuální obtěžování, a je tolik případů, které najednou budou moci být slyšení, a tak on, předpokládám, uteče. A tím pádem, pokud bude z něčeho obvinění, tak šance, že by mohl kandidovat na prezidenta, jsou minimální. Posloucháte Český rozhlas. Znovu teda. Rozumím. A posluchačům, posluchačkám připomenu, že poslouchají Český rozhlas Plus, kde je právě hostem novinář Julian Negele. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. My si tady v Česku připomínáme dnes 17. listopadu 31 let od pádu té železné opony i v Česku, tedy pro totalitní režim, to byla tehdy konečná. Jak velký problém pro demokracii podle vás znamená populista nebo populisté typu Donalda Trumpa? Nejen Donalda Trumpa, ale i bohužel současného vedení v České republice, v Polsku, v Maďarsku. Jinde. Samozřejmě, když se vede vládu jako firmu a přitom se snaží přispět k zisku nejen popularity, ale i finanční z místa, z vládního místa. A teď mluvíte o českém případě? Nejen. To prostě obecně. I pro Donalda Trumpovou Trumpa. Organizaci. Jo? Že on původně kandidoval, aby zlepšil svou značku. On nepočítal s tím, že by vyhrál. Naopak. Ale tady vidím něco podobného. Tedy obecně to platí podle vás pro lidi, tedy populisty. Ano. Pokud jsou v biznesu, jo, tak nejsou všichni v biznesu, ale prostě pro ty, kteří mají podniky a které jako nakupují, udělají prostě velkou říši, mají zastánce, investory, kteří prostě přispívají k jejich kampani a tak dále, tam je finanční zájem. Tak je to velmi nebezpečné, protože ta veřejnost nechápe vlastně, co se dělá. Alespoň část té veřejnosti, která je krmena, lží, polopravdy a není schopná to adekvátně zpracovat. Oni prostě berou ty různé výhody, které dostanou. Myslíte prostě veřejnost? Část té veřejnosti, která je věrná tomu populistovi a odpovídají svými hlasy při volbách. A to vidíme v Maďarsku, Polsku a v Česku. Nakolik může porážka Donalda Trumpa, což je skutečně globálně velmi vlivná osoba, prezident Spojených států amerických, poznamenat vliv populistických tendencí obecně i v Evropě? Je tam ta šance, nebo to nesouvisí tolik podle vás? Nesouvisí tolik, ale pokud ve Washingtonu je odpovědná vláda, která se chová vzorně, která se zabývá s lidskými právy, který nahlíží na dodržování prostě určitých standardů mezinárodního práva, slušného chování mezi státy a tak dále. Takový stát může radit. Nebo být vzorem? Být vzorem a radit.
a kritizovat. Ale když americká vláda se chová jako nějaká vláda balkánská či z třetího světa, Není to příliš příkré hodnocení na vládu Donalda Trumpa? Vy byste to srovnal? Tak je pravda, že v Kosovu jste působil dlouho. To platí i tady, pardon. 14 let v Kosovu jsem strávil. Já jsem se vrátil do České republiky a najednou jsem se ocítil na Balkáně, kde tady... Najednou předtím to tak nebylo? Tady ta politika nefungovala jako v Srbsku, či Kosovu, či Makedonii. Dneska má to podstatně blíž. To mě šokovalo, jak se tady změnilo. Jo, to bylo prostě v posledních letech. Já jsem se vrátil před 3 roky a to byl pro mě šok. A já miluji tuto zemi. Jako, vy jste tady taky prožil desítky let. Ale to, co se odehrávalo v posledních letech, je velmi nezdravý jev. Tato země jde špatným směrem. Není ojedinělá, jak jsme řekli. Jo? A to není jenom i Polsko, Slovinsko, Maďarsko. Ale je to, v dlouhodobě je to nebezpečný. A je to špatně i pro budoucí generace. Když říkáte špatným směrem, to znamená kudy nebo kam? Jak to myslíte? No prostě... Tento stát se zadlužuje tím, že daruje voličům, vládnoucím stranám věci, které pak nebudou moci financovat. To bude muset financovat další generace. Ty dluhy, Československo a následně Česká republika byla vždycky finančně odpovědná. Já tu odpovědnost nevidím dneska. A není to tím, že tady skutečně zažíváme pandemii covidu, že ekonomika je ochromená a že zkrátka by se každá vláda musela zadlužovat víc než dřív? Ano, ale vyhazovat prostě platit 1000 korun za roušku, což se údajně stalo ve velkém, dát důchodcům možnost cestovat v podstatě zdarma nebo s obrovskými slevami, a nejen důchodcům, studentům a tak dále. Jako ano, zaslouží nějakou slevu, to je všude, ale do takové míry, to je prostě koblišková politika v podstatě. Je to nákup lasů. A ano, jako u důchodců mají velkou základnu voličů dneska díky tomu. Pozvání do Interview Plus přijal bývalý zpravodaj Hlasu Ameriky a taky Rádia Svobodná Evropa, Julian Nagele. Já jsem teď zmínila, vy jste pracoval ještě v době socialistického Československa, když tady sovětský blok byl při síle jako zpravodaj Hlasu Ameriky, poté také jako novinář Rádia Svobodná Evropa. A my víme, že letos v září začala právě Svobodná Evropa opět vysílat v Maďarsku kvůli omezování svobody médií v této zemi. Vy jste řekl, že tady vidíte špatnou cestu. Kdybyste měl srovnávat to, co se tu dělo před rokem 89 a teď, tak má to nějaké styčné prvky, nebo by to byla příliš troufalá komparace, troufalé srovnání? To je troufalé. To se nedá srovnávat. No, dá se vždycky něco srovnat, ale tehdy to bylo rozpadající z říše Sovětského svazu. Gerontokracie zde, do určité míry v Maďarsku až do odstoupení Janoše Kadara, v Bulharsku podobně s Todorovým Živkovým. Tady prostě ta gerontokracie je akorát na hradě. Starší lidé u moci. No, je to akorát na hradě, ale není to ve vládě. Ale ten důvod pro to, aby Svobodná Evropa vysílala v Maďarsku, tu je opět. Tak, ano, ale to je něco jiného. To je otázka svoboda médií. A tady, ano, televize je v ohrožení. Bezesporu. To vidíme. Česká televize. Vidíme to v těch jednáních Rady pro televizi. A
to je jedna věc. A v Maďarsku prostě svobodná média je skoro potlačená do větší míry dneska. A když někdo kouká na maďarskou televizi, já občas na to koukám, trošku maďarsky umím, z letního kursu v Debrecíně v roce 87, tak to je propaganda. Je to horší. Ta maďarská televize dneska je horší, než to bylo ke konci 80. let. Tam prostě není žádná rovnováha, to je čistá propaganda, opakování stejných starých lží o Sorosovi, o migrantech, i když to není vůbec jako momentálně nějaká platná otázka. Je to nesmysl, ale prostě je to krmení diváků. No, proto je dobrý, že Svobodná Evropa znovu bude vysílat, nebo už vysílá v maďarštině. V Polsku to média není tak potlačena, tak zatím to tam není aktuální. Dnes se bude také víc než dřív nebo jindy v roce vzpomínat na prvního československého prezidenta po roce 89, tedy po tom převratu, který dnes je v kalendáři červeně, 17. listopad, státní svátek, a také prvního českého prezidenta, tak ten měl jako velké téma občanskou společnost. Vy jste s ním vedl řadu rozhovorů po roce 89. Řekl byste, že ta občanská společnost se vyvíjí tím směrem, který on předpokládal, nebo že podle vašeho názoru jsme se dostali jinam, nebo jsme pořád ještě na cestě, jak byste to viděl? No, jinam, my jsme rozhodně se dostali jinam. On by byl velmi smutný, kdyby viděl, co se vlastně odehrává dneska v politické scéně, ta roztřístěnost, ačkoliv i tam je trošku naděje, že ty menší strany se dají do kupy před volbami, ale ta sociální média, která byla v zárodku třeba před 20 či 15 lety ke konci života Václava Havla, dneska je obrovský kolos, no, je kolos, který málo kdo umí, jak prostě se s tím zacházet. Pro spoustu lidí to teď funguje místo novin, televize a rozhlasu. Jako zdroj informací. Jako zdroj informace. A tím pádem, a obzvlášť, když populističtí politici říkají, nevěřte těm novinám, protože jsou falešné. Jo, to byl první, co udělal Trump. Podobně to byl první, co udělal Mečiar po volbách v roce 92, že chtěl okamžitě stlumit vysílání Československé televize, Československého rozhlasu na území Slovenské republiky. Jo? A Trump i hned nazval New York Times, Washington Post, CNN, NBC jako šiřitele falešných zpráv a lží. Což je samozřejmě nesmysl. Ale je to stará písnička, známe to od doby nástupu nacismu v Německu. Prostě kdy se propaganda tímto diskreditovat, způsobem chová. Diskreditovat. A když jsem četl mimochodem svůj svazek, nebo svazky, státní bezpoč, STB, tam prostě to slovo diskreditace se figuruje opakovaně, že musíme ho diskreditovat, teda mě. Jenže na to neuměli. Dneska ty politici jsou šikovnější, ale když to nechají na tajní, tak to samozřejmě nikam nevede. A jako novinář dlouholetý tedy říkáte, že silná sebevědomá svobodná média jsou důležitá pro stav demokracie. No, samozřejmě. Že v Česku podle vás je v jakém stavu, když jsme se tedy dostali od toho maďarského příkladu, kde už vysílá Svobodná Evropa? Opět. Vždycky se dá... Všechno se dá dělat líp, to je prostě heslo mého táty, tak dá všechno zlepšovat, ne? Jako být spokojen se současným stavem není zdravý. Já si myslím, že tady funguje český rozhlas do velké míry velmi dobře, obzvlášť Plus a Vltava.
Televize, si myslím, kdybych já to udělal, bych to dělal jinak, ale... televizní noviny, večerní, nebo jak se jmenuje dneska, události, to bych udělal možná trošku kratší. Ale to už jsou drobnosti, jako tam se na ten stav. Ale ten stav není špatný, není to špatný, to je otázka, je to vidět, je to slyšet, že je jasný klíč, nebo spor o klíči, kolik vteřin dostane zástupce toho či oné politické strany ve večerních novinách. To je problém už. Jako nemá to být podle nějakého klíče, ale podle vážnosti, důležitosti, hodnoty těch zpráv, jestli to má smysl. A ne jenom nechat někoho žvaný, protože on pochází z jedné politické strany. To je jako první krok k pekle. Říká novinář, který před rokem 1989 pracoval pro Hlas Ameriky, posléze i pro Rádio Svoboda Evropa, Julian Negele. Díky, že jste přišel. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Pěkný sváteční den přeje Veronika Sedláčková.